Už jsme ztratili dalšího, 197 kámo. Aha. Ale to je kakáč, jo. To se neumí. Ale už to líbilo. Posílám vám video fotky, co byli včera tak chytrý. Na co? Na co? Kapka, novou past. Je chytrý. Hodíš tam, počkej, já tam hodím drona, jo? No, Čekaj, zahledli mě, ale čím? Kde je ta Tady je kamera? kamera. tak, No je tady někde venku. Ano, kde? A tady je. Ty vidíš, Mášu? Je. Vole, je to vpravo, protože mě to úplně vytáčí, on je hrozně pomalý, jak ty voš, dělá hrozně pomalu. Je vpravo. Tady je to čistý Dole, celou vpravo. dobu, jo? Je to čistý? A počkej, Johnny, koukej, vidíš mýho drona za tebou? Jo. Vidíš mýho drona? A pojď za mnou. A tady on leží a kouká se přímo do té škvíry, jo? Leží tam. Čekaj, do které škvíry? Hele, jak je ten týpek, Ano. co ho máte vysvobodit, tak když kouká Johnník směrem na něj, tak je úplně vpravo. Tam v takový tom výklenku, vole. Víš kde? Je. Na pravé straně je výklenek v té obrovské místnosti. Teď tam abych ještě jeden. Tadyhle, vole. A jsou tam. Přímo tam je. Teďka jak tam je označený, tak přímo tam. Furt tam je. Nikdo tady v té místnosti není, jo, Johnny? Jo, ty vole. Nikdo v té místnosti zatím není. Je vpravo. Krásu tady, už vím, kde jsou zakampení. Už úplně všichni jsou tam zakampení. Kde vole? Tady v téhle místnosti. Nalevo nebo napravo? Napravo. Naproti tobě, přímo v té místnosti. Já tě zabil do já tam nikoho nevidím, ty jo. Ten byl úplně dole, jako po těch schodech, když jdeš dolů. Zabil jsi od dolů? Šel předtím, že tak to dlouho. OK, Johnny, tak kde skáčeš tím dronem? Tam jsou. Pičo, nebylo to dlouho. Stoj, tam byl. stoj! Op 4 last stop standing. Ty vole. A to nejde prostřelit. Ty vole, zasratá To jsem past. Nemůžu. Já pro tebe dojdu. Pojď sem. Noze. Aha, on je tam. Tak ho prostě jdete přes tu zeď, ne? Ty vole, druhá past. Kde je ty vole? Já ty pastě chytám. Je tam, za štítem. Dole leží, u štítu. Tam je.